najít dobrýho obchodníka je docela problém. Zase, jo? Protože samozřejmě ten trh je docela dost přebraný. A já osobně se zaměřuju na lidi, kteří pochází právě z té finanční branže. Protože finančnictví nebo pojišťovnictví, respektive jako takový, si samozřejmě teď v této době prochází určitým nějakým vývojem a jsou velmi podstatné změny, nebo hodně důležité změny, které teď vlastně od letošního roku jsou v platnosti. A spousta těch obchodníků, byť jsou dobří, tak to pojišťovnictví třeba opouští. Protože už to není tak, jak to bývalo dřív. A samozřejmě otázka nějakého dlouhodobého storna a těch záležitostí ty lidi dost trápí. To znamená, komodity jako takový, to znamená zlato hlavně a tyhle ty produkty ATT, to znamená spoření, postupný nákup kovů, zlato s jistotou, tak to všechno jsou naprosto špičkový produkty, které jsou ale jednoduchý. Jsou jednoduchý a jsou čitelný pro ty lidi. A jsou, pokud to člověk pochopí a věří tomu, tak jsou velmi jednoduše prodejní. A spousta těch dobrých obchodníků, kteří jsou nebo pochází z toho pojišťovnictví, tak jsou obchodníci, kteří umějí prodávat, umějí nabízet, umějí i oslovit lidi na spolupráci. A myslím si, že jejich škoda by skončili někde na prostě úplně jiném segmentu nebo v jiný branži. Tak je potřeba akorát s těm lidem říct, že prostě tady existuje možnost a ukázat jim vlastně vlastní příklad toho, co vlastně se dá dneska dělat. A nikdo netvrdí a ne, není to, jak bych to řekl, spousta těch lidí v těch firmách má problém, že ty firmy na ně tlačí, byť ví, že prostě už to není takový, jak to bývalo dřív, ale prostě na ty lidi je neuvěřitelným způsobem vyvíjený nátlak. To znamená, tlačí na ně, na produkci, tlačí na to, aby nedělali pro nikoho jiného, aby nedělali nic jiného. A to je třeba věc, kterou já na ATT obdivuju a proč vlastně jsem tady, protože tady existuje svoboda. Tady mě nikdo neurčuje, co mám dělat, pro koho mám dělat, jak to mám dělat, komu mám co prodávat a nezakazuje mi nikdo, že nesmím s někým dalším spolupracovat. Takže těm novým obchodním partnerům bych poradil jednu věc, aby se nebáli změnit myšlení, přejít z toho segmentu pojišťovnictví, ne ho opustit, ale prostě najít určitou rovnováhu někde na druhé straně, která jim může přinést třeba zajímavý příjmy a hlavně tu svobodu a jistotu v tom, že nemusím opouštět něco, co znám a co umím.